Takže všichni, já vás vítám u dnešního videjka. Dneska tu máme teda video z tréninku z BES. Tohle je vlastně můj úplně první trénink a video v tomhle roce, jelikož já jsem teďka vůbec neměla čas na trénování, taky nebyl čas, byla zima, venku se to nedalo, na videa nebyly nápady a prostě škola a další různý věci, takže se vám za to moc omlouvám. Ale nebojte, zase se bude otepovat, bude jaro, za chvíli bude léto, takže určitě videjka budou, toho se nemusíte bát, jenom prostě teďka přes zimu to bylo takový složitý. Na úvod by to bylo asi tak nějak vše a my jdeme na video. BES je tedy nastrojená a šli jsme ven. Na začátku jsme se samozřejmě rozkrokovali, krok, kus, cval a potom jsme šli skákat 60 cm. Tady jsem už zvyšovala na 70 cm. A tady jsem zvyšovala na 80 cm. A nakonec tréninku křížek. Nechala jsem je se trochu proběhnout a zakončili jsme to kruhovkou. No a šlo se dom, odstrojit BES a hotovo. To by bylo z dnešního videjka teda všechno, doufám, že se vám líbilo, určitě se nezapomeňte podívat do popisku, mějte se krásně a u dalšího videa zase ahoj!